Já vás zdravím, moje jméno je Michal Doubek a dneska jsem si do mého studia pozval dalšího hosta a tím je Oldřich Janda. Oldřichu, ahoj. Ahoj Michale, zdravím všechny diváky, a Olda pro uh, mé klienty zajišťuje poradenství v oblasti uh, firmního nebo korporátního poradenství. To znamená, pokud firma uh, řeší například, jak získat kapitál, jak financovat uh, svůj provoz a své podnikání, tak přesně to je ten člověk, na kterého já se. Na kterého já se Obracím. No a dneska bychom si chtěli povídat na to téma firmního financování. Možná na začátek, protože spoustu našich posluchačů a diváků tě vidí poprvé v životě, tak kdyby si opravdu v krátkosti mohl jenom říct, kdo seš a čím se vlastně zabýváš, co dělá tvoje firma. Michale, děkuji určitě za pozvání. Vidím, že jsi tady hodil rovnou tematicky knihu Teorie a praxe firmních financí. Nebudeme ji celou číst dneska, bude to opravdu stručné. Moje jméno je Oldřich Janda, už 18 let se pohybuju ve firmním financování, ve firmních financích. Původně jsem začínal jako poradce, pak jsem řadu let pracoval v bankovním sektoru, že vím, jak to funguje i na té druhé straně, co se financování týče. No a teď mám pátým rokem vlastní poradenskou firmu, která poskytuje služby firmám, podnikům, někdy neziskovkám, právě v oblasti řízení firmních financí, v oblasti procesních auditů, řízení rizik a tak dále. Takže je to taková velká jízda. Super, tak to, zvládl, to, si zvládl, to, si zvládl, to si zvládl na jedničku. Long story, long story short. Ale e, tak mě zajímá, protože dneska jsme si řekli, že si budeme povídat o tom firmním financování. To znamená, pokud chce firma, nebo já jsem podnikatel, mám firmu a chci získat nějaký kapitál na provoz, tak vlastně, co pro to co jako třeba můžu udělat nebo musím udělat a, a podobně. Tak mě možná jenom zajímá, když bych já jako firma chtěl peníze, koho tak já můžu oslovit jako prvního nebo koho tak lidi jako oslovují. Mně napadají, že vlastně první jako půjdu asi do své banky, kam mám účet, tak tam se půjdu zeptat, jestli mě nepůjčí peníze. Je to správně? Je to správný postup? Správně. No no, co je správně v podnikání? V podnikání je správně většinou to, že člověk zkouší různé možnosti a ty buď vycházejí nebo nevycházejí. Za mě... V, prvém, v prvé řadě by člověk měl vycházet ze svých peněz. To znamená, mám-li nějaký podnikatelský záměr, musím si uvědomit, jestli jsem schopný do toho dát svoje vlastní peníze. Protože když kamkoliv půjdu, jestli do banky, nebo za soukromým investorem, nebo za kýmkoliv, a řeknu, dejte mi peníze na moje podnikání, a, a ten první otázka většinou je, kolik do toho dáváte svýho. Uhum. Kolik vlastních peněz do toho dáváte? To znamená, začínat úplně, řeknu, s ničím a chtít po ostatních, aby mi dali peníze na moje podnikání, tak je to dost risk v tom smyslu, že to podnikání je moje a já pak na něm vydělám. To znamená, měl bych do něj investovat vedle svého času i svoje peníze. Co obecně se v, při začátku financování firm řeší, jsou prostředky od právě rodiny. No, to je vlastně, vlastně alfa omega. Vlastní peníze, rodina, známí, pojďte, pojďte mě podpořit. A až potom většinou by člověk měl volit nějakou formu buď bankovního nebo nebankovního financování, případně nějakého privátního kapitálu. Možná když na začátek, jaké máme vlastně možnosti financování? Jaké jsou ty druhy nejčastějšího financování, se kterým se ty třeba potkáváš a se kterými ty seš třeba schopnej pomoct? Jasně, já bych možná firmní financování nebo financování provozu a investic firmy bych rozdělil na, na dvě základní věci. To jsou vlastní zdroje, to je právě, jak jsem říkal, ty svoje peníze, vklady do firmy, investorský, může to být i nějaký. Případně prostě nějaký business angel, který do toho vloží nějaký peníze. To je to je jako jedna věc. Druhá jsou cizí zdroje. Těch cizích zdrojů je celá škála a často se zapomíná na jeden nejdůležitější, a to, to je v podstatě takový ten dodavatelsko-odběratelský úvěr. No to znamená, já dodám nějaký zboží, ale vlastně platím za něj později než než příjmu peníze. To znamená, v podstatě získávám od svého dodavatele úvěr. Kvazi úvěr. On to není bankovní, ale dodavatelsko-odběratelský. To je o nastavení cash flow, to je možná na celý jedno setkání, jsme si povídali jenom o řízení cash flow ve firmě. Takže to je jedna věc. A druhá potom je to otázka jít buď do banky a tam řešit bankovní úvěr, ať už provozní, to znamená na nějaký operativní věci, nákup zásob, materiálu, a druhý jako velký typ financování jsou, je financování investic, to znamená, taky chci koupit novou linku, nebo chci koupit auto, novou provozovnu vybavit a tak dále. Tak to jsou bankovní úvěry. Vedle toho můžou být, můžou být nebankovní úvěry, což jsou úvěry třeba od leasingových společností nebo od nějakých nebankovních institucí. Většinou počítejte s tím, že tady potom jsou trošku větší úvěry ale bývají třeba benevolentnější v zásadě podmínky, které ta instituce chce. No a další jsou potom různý venture kapitálové fondy nebo fondy rizikového kapitálu. To už je potom pro ty, řeknu, větší firmy a nebo klasicky privátní investoři, potkám někoho, jemu se líbí můj záměr, navrhnu mu nějakou formu spolupráce finanční, hmm. on do toho vloží peníze a pak z toho má třeba nějaký, nějaký benefit, nějaký hmm. biznis. My určitě máme v plánu udělat zase několika dílný seriál s Oldou právě na téma firmního financování, firmního poradenství a prostě vše, co se týče řízení, řízení toho svého podniku, což může být i třeba větší živnost, takže ale můžeme si dát i téma živnost versus SRO, kdy se vyplatí třeba přejít na, na na to SROčko nebo zůstat živnostníkem a podobně. Pokud by vás nějaké takovéhle téma zajímalo, tak určitě nám dolů dejte do komentářů vědět a my se na příště připravíme a zkusíme něco takového rozebrat. Mně možná pro dnešní díl tak bych udělal takovou jako případovou studii, aby naši diváci a posluchači si dokázali představit, jaká je vlastně tvoje role a co třeba potažmo ty firmy třeba dělají za chyby, s čím ty se potkáváš a naopak ty s ním, s, s chceš jako by, nebo jsi schopen jim pomoct. My jsme s Oldou před lety, tak moji klienti měli zubní ordinaci, a zavolali mě a poprosili mě jako svého finančního poradce, jestli bych byl schopný nějakým způsobem to spočítat, že chtěli koupit nemovitost, chtěli nakoupit nějaké křesla, vybavit to a tak dále, udělat tomu jakýsi business plán chtěli po mně najít tu nemovitost a podobně. Já samozřejmě jsem člověk, který radši, radši najde vždycky na tu danou věc toho specialistu, tak jsem je propojil právě s Oldřichem a Olda jim pomohl zafinanc vlastně zafinancovat tu nemovitost, protože to kupovalo to SROčko, zafinancovat to vybavení zubařský, ty křesla, tam právě byl i bankovní újer, i leasingy, pak tam právě byla i půjčka od rodiny a půjčka od investorů, že to tak nějak bylo všechno dohromady co, to, o čem jsme se do bavili. Můžeš mě možná zkusit na, a i našim divákům říct, jaký tam byl třeba jako postup, jestli si to ještě vybavíš, jaký tam byly chyby, které se dělaly, nebo jak vlastně s jím ty byl schopný pomoct a zařídit. Protože oni si to samozřejmě mohli zařídit úplně sami, oběhnout si každou tu společnost, nějak si to spočítat a tak dále, ale na to neměli čas ani expertízu. Jasně, já bych řekl, že to je případ, který to je moje taková srdcová záležitost. Zrovna minulý týden jsem tam byl na dentální hygieně, takže fungují perfektně. A je, je to dobrý pocit, když člověk někam přijde a vidí, že ty věci fungují. To je o nějaký smysl plnosti toho financování. Já bych řekl, že ten postup je v zásadě vždycky velmi podobný jo? Pro Ra rámcově pro, pro každou firmu, pro každý projekt. Alfa Omega na začátku je potřeba si s tím klientem sednout a říct si, jaký je záměr, co, co vlastně chtějí, co potřebují. Jo? V tomhle konkrétním případě eh, si to pamatuju, že bylo eh, velký projekt, to bylo jako v opravdu eh, v, ve víc než milionových částkách, a bavili jsme se o tom, že potřebujeme uspořit co nejvíc těch vlastních prostředků, tak aby se to celé zvládlo a aby zůstala rezerva. To znamená, že jsme hledali primárně financování těch komerčních prostor, tak aby byly co nejvíc krytý úvěrem. To znamená, že jsme chtěli minimalizovat vlastní zdroje, který klient musí vložit do, do nákupu té nemovitosti, aby mu zůstalo potom co nejvíc prostředků na rekonstrukci, případný nenadálý výdaje a tak dále. To byla v podstatě víc jak polovina celého financování a potom se dofinancovávaly ostatní věci a právě protože toho bylo hodně, původně se uvažovaly dvě křesla, v průběhu se řeklo, nebudou tam dvě, uděláme rovnou tři, aby už to začalo fungovat od začátku vlastně na, na plný provoz, tak potom nastoupily další věci jako financování toho vybavení zubařského, což bylo několik velkých úvěrů. Ten klient měl už nějaký předchozí vybavení, tak to se zpětně refinancovalo, to znamená, že ten, to vybavení už bylo zaplaceno a my jsme v podstatě na něj vzali úvěr ještě jeden. To znamená, že leasingová společnost nám na ní dala prostředky, zastavila si ho a my jsme ty prostředky měli k dispozici právě na dorekonstruování a tady takové věci. A potom tam byla potřeba řada prostředků i na klasický provoz projektanty, stavební dozor a tak dále. To znamená, tohle muselo být z provozních peněz, které se financovaly ať už z nějakých kontokorentů nebo z nějakých kratších mm -hmm. úvěrů. Dobře, když si, když si to třeba zkusíme jen v rychlosti rozebrat, tak pokud jako firma si chci koupit nemovitost, ve které já budu něco provozovat, tak co proto já jako firma vlastně musím splnit nebo udělat? Kam mám zajít, co mám jako, je něco potřeba, co by se jako pích. Jasně, no... no pokud nad tím někdo uvažuje, někdo uvažuje zase... třeba podobně jak je zubař, chtějí si koupit nemovitost a tam něco provazovat, nebo mám nějaký kanceláře, platím zbytečně vysoký nájem, ale už jsem natolik velký, že si tu nemovitost můžu třeba celou koupit, mhm. tak... Zase důležitý je uvědomit si ten záměr a ten ten klient musí nějakým způsobem si zjistit sám nebo případně s někým, mm. se mnou, s tebou, s nějakým odborníkem, profíkem, vědět, co vlastně chci, co má být na konci té dané akce. A tam často jsou třeba chyby, že to tak jako akcentuješ, že ten člověk si to úplně neujasní nebo... No ne, je, to, je to tak, je, je to problematický v tom, že vlastně někdy jsme tlačený třeba okolnostma nebo v médiích hodně mějte svoje vlastní prostory. Ale v některých případech nedává vůbec smysl pro to, aby člověk, ta firma měla vlastní prostory, protože se třeba často stěhují nebo rychle rostou. To znamená, pro ně je výhodnější, aby byli v nájmu. Jo? Proto já to akcentuju na začátku vždycky s klientem, co, co chce, to je jedna věc, a zjistit, co ten klient doopravdy potřebuje. Protože tohle bývají často dvě rozdílné věci. Stalo se mi jenom, pro příklad, přišel klient, že chce vyřídit kontokorent v bance, tak jsme se chvíli bavili a zjistili jsme, že chce koupit auto. Ale on si na něj chtěl vzít kontokorent, který je příliš drahý, vlastně zbytečný typ financování, ne úplně vhodný typ financování. Takže jsme potom přestoupili z toho Chce kontokorent na vyřizujeme úvěr u konkrétní leasingové společnosti za daleko lepších podmínek, vhodnější Ježi. produkt na to financování. Mhm. To znamená, to je důležitý, jaký je záměr, co ten klient doopravdy potřebuje a potom se dostáváme teprve do toho, jak to financovat. To znamená, má na to vlastní zdroje, nemá. A i když by na to měl, není třeba vhodný některý ty vlastní zdroje si nechat. Třeba pro financování vlastního provozu a vzít si na to úvěr, protože většinou úvěr bývá v úvozovkách levnější než ty vlastní zdroje. Mm -hmm. Za vlastní zdroje totiž neplatíme úroky, ale platíme v podstatě náklady ušlé příležitosti. To znamená, když bychom je nedali do toho našeho projektu, ale investovali je na finančním trhu, tak z nich. 2 tři procenta minimálně budeme mít. Jo? To znamená, že to je, to, je ten, to je ten výnos, který nám z toho, nebo ten náklad ušle příležitosti, který nám z toho utíká. Jasně. Takže to, to je další věc. Jak to potom financovat? A až vím, že část potřebuji financovat z cizí zdrojů, tak si říct, jestli je, jaký je na to vhodný typ produktu a případně si k tomu říct, jaká je vhodná finanční instituce. Když budu chtít financovat auto, je lepší do leasingovky, než to řešit v bance, protože v té bance to může být složitější. Oni na to nemají tak nastavené postupy. Když budu chtít provozní úvěr, je daleko nejjednodušší do své vlastní banky někdy a, a tam mhm. si ten úvěr získat třeba na základě obratu. Ale nemusí to být pravidlo, protože třeba klient nemá tu, řeknu, Banku, které, nebo nevyužívá služe banky, která to, která to v tu danou chvíli mm -hmm. je schopná třeba zprocesovat. Jo? Mm -hmm. Takže to je takový ten postup. Řeknu, prvně znát záměr, potom vědět, jaký na to má vlastní prostředky, jak to financovat, vybrat vhodný produkt a v rámci toho potom řešit paralelně vhodnou finanční instituci? Ono to je vlastně dost podobné jako v osobních, v osobních financích. To znamená, že prvně bych měl mít vědět nějaký cíl, udělat si k tomu finanční plán, vědět, co chci, kam chci dojít. A ten produkt je v podstatě až jako vlastně ta poslední já věc. Já jsem já já se možná ještě nezmínil, ty jsi ty teďka jenom čuknul. Uh, Finanční plán, respektive mít spočítaný, že to dává celý smysl. Mm. Jo? Protože kolikrát klienti přijdou s tím: Já chci koupit tohle, já chci úvěr na, na tohle, a ve finále, když to spočítáme, dáme to na papír, tak zjistíme, že to, že to dává smysl třeba v horizontu 15 let, ale pro biznis bychom měli počítat tak jako 7 let návratnost, jo? když se jedná mm. o nemovitosti 10, 12 max, ale to, to ani banky už potom nechtějí financovat na tak dlouhou dobu. To znamená, Víc bych se směřoval do toho, aby, aby to dávalo smysl i ekonomicky, finančně, do těch sedmi, osmi let. A potkáváš co se, týče se s tím, investis. že si to lidi neumí spočítat, protože často jsou ty příběhy, kdy je ten majitel ty firmy kde má kolem sebe sice nějaký, nějaký lidi, ale ten majitel často dělá tak nějak jako od všeho, od všeho trochu. Nemá tam vyloženě zaměstnaného třeba finančního ředitele, účetní mají pouze mzdové hmm. a tak dále. Takže vlastně potkáváš se s tím, že si to třeba špatně spočítají, vezmou si pak zbytečně drahý úvěr nebo si vůbec vezmou úvěr a podobně. Děje se to? Já bych řekl, že se to děje a neděje se to jenom u malých firem. Děje se to kolikrát i u větších firm, kdy. Kdy třeba mají dokonce i přímo člověka, který se zabývá řízením financí ve firmě, a v podstatě díky shodou okolností, když tam třeba přijdu a zjistím, jaká je situace, tak se dostaneme do momentu, kdy, kdy třeba to financování unblock nad celou tou firmou je, je příliš drahý. Mm -hmm. a, a vlastně ta firma na to může i jako těžce krvácet. Ve finále. Ale jsou firmy, které to mají na druhou stranu jako velmi precizní. Z druhé strany se potkávám opravdu i velmi často z případy, kdy, kdy vlastně firma jede, ono to nějak funguje, jsou zakázky na dotaz, kde berou nové zakázky, přichází z internetu, vlastně úplně neřídí ten obchod jako takový, ono to funguje, ale vlastně jim. Nezbývají peníze, jedou takzvaně z ruky do huby, to znamená, nemají vytvořenou žádnou rezervu a když už si vezmu nějaký úvěr, tak, tak pak třeba často řeší to, že ten úvěr je drahý. Tady bych jenom zmínil jednu věc. Často firmy, a s tím se potkávám denně, tak nemají prostor pro to si vyřizovat Řeknu, víc typů nabídek od, od bank nebo od jakýchkoliv finančních institucí. To znamená, oni jdou do své banky, když tam ten úvěr dostanou, tak neřeší, jestli je to za 7,9, anebo jestli je to za 6. Neřeší to, protože oni ten úvěr dostali a mají vyřešeno. Když jsou to ale větší objemy v jednotkách, desítkách milionů korun, takový půl procento, procento ročně, to je v podstatě potom plat třeba i jednoho zaměstnance, nebo náklady na jednoho, dva zaměstnance, na malý auto. My jsme takhle pro jednu firmu třeba řešili to, že byly ustávající banky, spokojený všechno a já, když jsem tam přišel, tak jsem zjistil, že, že opravdu mají marži úrokovou na úvěrech plus minus asi o 1,5% vyšší, než, než by dostali kdekoliv jinde. Yes. Vysvětli, promiň, vysvětlili jsme bance. Banka řekla dobře, snížila tu sazbu, a dopadlo to tak, že ten klient u té banky zůstal, je spokojený a řádově mu to udělalo čtvrt milionů v nákladech minus ročně. Jasně. To znamená, se že pak je viděl... investovat někam jinam. Přesně tak. Uh, jsou dneska ochotné banky financovat uh, firmy obecně? Obec... Protože ono zase, pokud by nebyly, tak, tak by to byl průser, protože často ty firmy potřebují jako potřebujou že? ten cizí kapitál vlastně na ten, na, na, ten, růst a na ten vývoj. Jasně, tak ono vůbec uvěry a uvěrování je, je takový to palivo ekonomiky, jak rozproudit firmy, aby mohly fungovat a, a rozvíjet se. Banky dneska dneska chtějí financovat, nevíme, jak to bude teďka s vývojem na světových trzích v rámci koronaviru a tak ale obecně chtějí, mají zájem a velmi je to poplatný finanční kondici té firmy. To znamená, je-li na tom firma dobře, banka bude chtít financovat, není-li na tom firma dobře, Banka nebude chtít financovat. Uhum. Zajímavé je to, že každá ta banka může mít relativně jiný výpočet ratingu, score nebo nějakého finančního vyhodnocení. A, a v jedné bance ta firma může dopadnout třeba s nulou, nedáme vám nic a přijde do jiné banky a tam jim řeknou: Jo, dáme vám tady, co chcete, milion a půl, dva miliony, není problém, jo nám se líbí vaše čísla. Je, je to prostě o tom, jak se ta finanční analýza postaví. Ale zase na druhou stranu, když to vezmu obecně, v momentě, kdy ta firma na tom není špatně v rámci cash flow, má ztrátu, má záporný vlastní kapitál, to znamená, je účetně podfinancovaná, tak, tak většinou nesežené financování nikde. Ani od soukromého investora, ani, ani od, od banky. Jasně. A... Jak to funguje? Právě mě zajímá, pokud třeba ta firma si chce půjčit 30 milionů třeba, tak třeba na nákup té nemovitosti nebo na postavení vlastní haly a podobně, tak jdou vždycky první do své banky. No, měl by to být vlastně, je to ten správný krok jít prvně se zeptat do své banky, než se, než se koukat jinde? Jaký je tvůj názor? Můj, můj názor je ten, že by klienti měli, ty firmy by měly mít už nějaký poptávkové řízení na trhem. Protože banka je pro ně v podstatě určitý specifický typ dodavatele. A jako nechci říct nic víc, nic to je to jako dost důležitý, ale stejně tak, jako mám svoje subdodavatele na konkrétní zakázky nebo na výrobu, tak banka je můj dodavatel na finanční služby a těžko se mění, proto samozřejmě firmy většinou jdou jenom za tou svou bankou, nebo primárně za tou svou bankou a můžou tam mít i dobrý vztah, je tam fine bankers, produkty vyhovují, ale stejně není od věci si udělat poptávkový řízení na tím trhem a zjistit třeba u určitého typu financování, například exportu do, do jistý země, Hodí se mi být u banky, která třeba z té země pochází. Jo? Tak je to potom takový jako benefit, když tam mám nějaký odběratele v té dané zemi, že jsem v úvozovkách místní. Mm -hmm. jo? Teď nechci uvádět nějaký konkrétní případy, ale když nějaká skupina z ciziny vlastní banku u nás a já s tou cizinou, s tou konkrétní zemí v obchodu, tak, tak je to samozřejmě výhoda. A nemusí to být moje domovská banka, a v tu chvíli já můžu zjistit, že tam třeba jsou benefity, o kterých jsem ani netušil. No, ale musím, když já si třeba, a teď čistě jako příklad, jo, nechci jako nějakou banku tady propagovat, ale prostě, když vezmu třeba velký banky, mám účet třeba u ČSOB, jako firma, ČSOB mě nechce půjčit, nebo je to drahý, nebo jsou tam poplatky vysoké a podobně, tak se půjdu zeptat u komerční banky, a komerční banka mě třeba půjčí. Tak budou chtít, abych já přešel vlastně i s tím firmním účtem a se všema tokama a tak dále do té komerční banky. Nebo mě jsou schopní půjčit jenom prostě ten úvěr a, a já ho budu splácet z účtu ČSOB a nemusím to vůbec řešit. Michale, to je dobrá otázka. U firem je to většinou tak, že banky chtějí, aby firma vedla platební styk v poměru, v jakém je financovaná v té dané bance. To znamená, mám-li u ČSOB nula a počím si u komerční banky, tak komerční banka bude chtít, abych přesně vedl e, nějaký platební styk, alespoň v, v nějakém kovenantu, to znamená v nějakém ukazateli, který odpovídá výši toho úvěru. Mm -hmm. jo. To znamená, někdy to bývá u splátkových úvěrů, že tam posílám několika násobek té splátky měsíčně nebo kvartálně, když u kontokorentů a provozních úvěrů to bývá, že tam mám nějaký obrat e, v řádech... S, 150-200% toho limitu, který oni mi půjčují. A když mám úvěr, potom ve více bankách, tak oni samozřejmě chtějí, abych část toho obratu vedl přes ty účty a část přes hmm. ty účty. Samozřejmě cílem každý té banky je mít co nejvíc těch produktů u sebe, co nejvíc toho financování u sebe, protože z toho, z toho žijou. Za mě je jako fajn vždycky, jak jsem říkal, udělat si to poptávkové řízení a i když ta moje banka, i když mám poptávku nebo nabídku od své banky, tak jít za tou bankou a říct, hele, nepotřebuji přecházet, ale jinde mi nabízí lepší podmínky. Co s tím uděláte? A oni třeba nemůžou udělat nic, protože zrovna v tom daném oboru, příklad automotiv, jsou jako zaseknutý, nemůžou už tam víc půjčovat, tak řeknou, my s tím nemůžeme nic udělat, musí ten klient jít jinam. Ale z druhé strany mám třeba klienty, kteří, kteří jsou averzní vůči tomu být závislí na jedné bance. Mm -hmm. To znamená, i jejich cílem je mít třeba uvěrování od více bank A kolikrát řešíme i podmínky ve smlouvě typu: Nechci mít, nechci mít povinnost bance o každém svým dalším financování ji informovat. A, a to je možná jako druhá věc, která se řeší už. Jako na úplně posledním místě, já si myslím, že je neméně důležitá, že to kolikrát není jenom cena, ale jsou to i ty samotné podmínky. Jo? To znamená míra toho zajištění úvěru, povinnosti, práva je. povinnosti, které jsou s tím spojené, jestli musím dodávat podklady bance každý měsíc nebo kvartálně nebo jednou za rok. Ono to vlastně zatěžuje. A pamatuju si rozhovor s jedním klientem, jak mi říkal, byla to teda větší firma, on mi říkal, ale já zaplatím jenom za administrativu při komunikaci s bankama jako řádově stovky tisíc ročně. Jo, jenom za tu komunikaci, že, že reportuje ohledně úvěru a tak dále což už nejsou úplně malé částky a, a je, to, je, to, pak taky složitější. A s, s, tím ty pak, ty jako komunikuješ potom s bankama místo těch firm na nějaké bázi jako plné moci nebo a vyjednáváš to? No, to tohle, je vlastně věc, kterou my za ty klienty přebíráme, to je to, že klient přijde, my s ním skonzultujeme ten záměr a potom za něj už řešíme to poptávkové řízení, v, vyjednáváme za něj, jsme takový jako vyjednavač, stejně jak má firma nákupčího na, O trubky. Tak ty vlastně tak tebe, ty jsi nákupčí v uvozovkách těch finančních služeb. Přesně, no? ta, se říct, ta, jsi přesně. Jo, Třeba nejseš zaměstnane celé platí si tě externě. Přesně. Jo. Jo. To znamená, my, my za to my jsme na straně toho klienta a, a vlastně tlačíme to tím směrem, aby klient dostal co nejlepší podmínky. A současně, aby dostal, aby dosáhl toho svého cíle, ke kterému to celý směřuje a co všechno ta firma vlastně musí splnit nebo mít jako za podklady a za věci aby od té banky dostala ten úvěr protože třeba se ptám jak dlouhý ten proces třeba je celkově, nebo pokud já uvažuji o tom, potřebu, budu potřebovat úvěr na 20 milionů na něco, tak jak dlouho dopředu to vlastně začít řešit, abych měl v pořádku, já nevím, účetní výkazy nebo ukončený rok účetní a nějaký tady tyhle typy, jestli nám jsi schopný říct. Určitě. A prozradit. Časově řeknu, je to berme od nějakého jednoho měsíce, kdy, jsme, kdy máme jako potvrzený, že opravdu ta firma je schopna získat financování od toho prvního setkání, jsou takový ty jako úplně bezproblémový, až po, až po třeba půl roku nebo rok, to je jako běžný, když se financují nějaké jako větší celky nebo i nákup nemovitosti, tak je běžný, že prostě než se vyřídí odhad a všechno se zanalizuje, domluví s prodávajícím, tak, tak, to může třeba opravdu trvat půl roku, rok tady u těch třeba nákupů nemovitostí a tak dále. Já bych řekl, zásadní je mít vždycky uzavřený účetní období, mít k dispozici daňové přiznání, mít výkazy, rozvahu, výsledovku v plném rozsahu. To znamená, Teď bychom se bavili o výkazech za rok 2018. V momentě, kdy člověk podá za 2019, tak už vlastně bude o rok, o rok dál. To je to je jako jeden podklad. Většinou banky chtějí minimálně dvě učetní, dvě uzavřené účetní období zpět. Jo? To znamená, teď by bylo 2018, 2017. A potom chtějí takzvané aktuální výkazy. Rozvahu výsledovku v plném rozsahu, a to je. Teď jsme, když teď žádáme třeba o nějaký úvěr, tak většinou je to k tomu konci loňského roku. Jo, to Firmy už to většinou stejně mají a nemusí mít e, jako uzavřený, e, podaný na finanční úřad, ale minimálně nějaký předběžný. A teď, když už je březen, to, to znamená, že za 31.12.2019 už jako se, se v podstatě vyžadují ty podklady. A to jsou finanční výkazy. Další věc jsou, určitě klient musí počítat s tím, že se půjde víc do hloubky. Když si vybere nějakou banku, u které už opravdu se potom žádá o ten úvěr, tak je to potom do větší hloubky. Rozpad pohledávek, závazků, co je splácený, co není splácený, informace o té firmě, kdo je jednatel, společník, kdo v té firmě má hlavní slovo a tak dále, čím se ta firma zabývá. Tak, no a potom v rámci čerpání firmy často zapomínají na jednu důležitou věc, a to je, že musí mít splněný závazky vůči státu, vůči finančnímu úřadu, zprávě sociálního zabezpečení. Zmá některé banky potom chtějí k čerpání a u těch větších úvěrů to bývá jako povinnost doložit bezdlužnosti. No, takže možná, když to, to, ta firma chce uspíšit, je dobrý, ty bezdlužnosti už mít vyřízený dopředu a a, a tohle ty, ty banky jsou schopní jako uh, říct dopředu, to znamená, když zavolám třeba do své banky a řeknu, ale co po mě budete chtít, když si budu chtít vzít tenhle úvěr a oni mě pošlou seznam podkladů, který já si můžu připravit, tak udělá to vůbec ta banka? Udělá, udělá akorát v, i v té bance jsou lidi, kteří mají určitý omezený čas, to znamená většinou se věnují už potom řeknu specifickým případům, který relativně můžou dopadnout. Jo? Jo. To znamená, aby každému říkali, co všechno musí mít, bez toho aniž ten klient by vlastně avizoval, jaký je jeho záměr, kolik si chce půjčit, o čem to je, tak, tak vlastně mm -hmm. se k tomu, je, je to jako zbytečné. Jsou nějaké banky, které, teď přemýšlím, jak, to, jak, to, jak tu otázku položit, ale Určitě jsou banky, které financují víc a které míň a je to logický, protože když si člověk vezme třeba trh hypotečních úvěrů u osobních financí, tak jasně dominuje pořád velká trojka, to znamená ČSOB, Komerční banka Česká spořitelná, ale je to tím, že jsou prostě největší, mají nejvíc klientů a podobně. Ale jsou třeba nějaké, do, jako dalo by, můžeš dát třeba typy, já nevím, třeba top tři banky, který jako, u kterých často ty úvěry dopadnou, nebo se třeba i specializují na ty firmy, nebo specializují na firemní financování. Jestli vůbec jsou třeba banky, které se specializují na firemní financování. Jestli trošku víš, kam, kam jako mířím. Vím, kam míříš a nedokážu úplně odpovědět v tom smyslu, abych jako někoho neupřednostnil a ty věci se můžou v průběhu času změnit. Jo? Hmm. To znamená, že ta banka velmi často aktivně řídí to portfolio, má nějaký klastry toho sektorový automotiv, developerský financování, to znamená výstavba, v retail, v zdravotnictví třeba. A v momentě, kdy má naplněný uvěrování v tom daném klastru, v tom sektoru, tak se klidně může stát, že pozastaví. Bylo to historicky, že o finanční krize 2008, 9, 10, tak se v podstatě zastavilo financování stavebního průmyslu, jo, stavebnictví, právě protože tam to riziko bylo moc velký. Já si myslím, že v tomhle banky jsou jako velmi obezřetní a, a, ty naše banky jsou v zásadě jako zdraví jo, v kontextu třeba mezinárodního srovnání. Takže to je, to je jako věc pozitivní. Já bych řekl, že jsou určitý banky, které jsou třeba internetové, které jsou dobrý na platební styk, na taky ty jako beznákladové provozy, ale pak zase u nich ta úvěrová stránka je složitější, to znamená získat tam úvěr, musí to být prostě standardizovaný, člověk dodá všechny možné podklady a pak to možná vyjde. A nebo jsou potom banky, které můžou být dražší, ale kde třeba to financování je? snaží získat, protože tolik nekoukají na, na riziko, to znamená, jsou, jsou jako víc rizikově přístupný a v tu chvíli tam ty věci třeba dopadají častěji, ale zase klient musí počítat s tím, že může mít vyšší úrokovou sazbu, vyšší marži a tak dále. Což ale záleží asi i od toho oboru, ve kterém já podnikám a co chci vlastně financovat, což přesně, zase tak. co mu předchází přesně si definovat ten záměr a ty seš pak asi z té zkušenosti schopen říct fajn, vy chcete financovat tady, nevím, co mi napadá, koukám na dveře, tak prostě chci koupit tady dveře a dělám v tomhle oboru. A ty řekneš jo, tak tyhle dvě banky, prostě tady to asi vyjde, protože se specializují na financování dveří v úvozovkách. Že jsi to schopný jako zříct třeba ze své zkušenosti. Proto vlastně na tu tvou původní otázku se mi těžko odpovídá, Jasně. ale když bychom se bavili o tom, chci financovat specificky nějaký development, výstavbu, vím, že zrovna. Tenhle typ developmentu řeší střelím Unicredit, ČSOB. Jiný typ developmentu by třeba víc financovala Komerční banka a Česká spořitelna, třeba z té velké čtyřky. Když bychom se bavili o, o třeba zemědělství, vím, že v zemědělství velmi silná bývala Agrobanka, dneska Moneta moneta Moneybank, to znamená, že ta tam má silný portfolio a je na to zvyklá tyhle věci no. financovat. Jo? Stejně tak třeba i energetické věci, jo? třeba Unicredit svýho času, ale ještě dneska pořád tuším, že má vlastně energy team, který se specializuje výhradně jenom na financování elektráren a fotovoltaik a tak dál. Jo, to znamená, ale ty velké banky většinou tady ty týmy mají. To znamená, jde vždycky o ten záměr, o obor toho klienta, a potom se dají vybrat tři, čtyři banky, které se na to v úvozovkách specializují. Ano, možná by to dopadlo i v jiné bance, ale tady v těch bankách, které my dokážeme třeba u mě ve firmě předvybrat, tak je ta úspěšnost potom větší a je to jednodušší to jednání. Poslední věc, která mě napadá, tak je, pokud třeba následuje někdo, kdo zakládá firmu a vybírá si, kde si udělá účet. Tak dal bys třeba nějaké doporučení, jsme se o tom bavili, jestli je lidský lepší oslovit prvně svou banku, která už mě zná, nebo i cizí a tak dále, že je běžné, že mě pak financují i třeba cizí banky, ale musím tam mít část platebního styku a podobně. Tam se i na to, že si myslím, že dneska třeba, když se budeme bavit v segmentu malých a středních firm, tak většina z nich má účet například u FIO banky která si myslím, že jako spadá, nebo z mýho pohledu, třeba mě opravíš, ale z mýho pohledu spadá jako banka, která je skvělá právě na ten bezúdržbový platevní, platevní styk, mají pokladnu a, a, a tak dále, jsou schopni nějak tak, jako tyhle základní věci, transparentní účty a podobně. Ale třeba já jsem si FIO vybral právě skrz tady tuhle jednoduchost, bezpoplatkovost, transparentno, transparentnost, bezúdržbovost ale i kvůli tomu, že jsem věděl, že třeba v mé jako konzustanské činnosti pravděpodobně nebudu potřebovat žádný úvěrový financování a tím pádem jsem věděl, FIO je v pohodě pokud ale třeba vím, že jsem začínající developer, nebo jsem nějaký projektant, nebo prostě nějaká firma, která ví, že bude něco chtít stavět, vyrobě, bude mít vlastní výrobu a tak dále. Už třeba mám i definovaný, na co bych ty peníze potřeboval. Je dobrý, když už si třeba předvyberu i tu banku na začátku vlastně toho svého podnikání a půjdu do rajvky, do komerčky, do spořky a rovnou už si tam budu budovat. My, myslíš to s, ohledem na to, že budu chtít v budoucnu financování? Ano. Vím, že prostě moje podnikání bude potřebovat cizí zdroje. A nepůjdu teda logicky třeba do FIA, nebo ne, ne, nevím, jak ne na tom FIO s úvěrama, ale myslím si, že to, že to je, jako nebude úplně, úplně valný. Petřa s je to podobné. Jedna zkušenost jednoho mýho klienta nedávná byla právě, že to nebylo úplně jednoduchý a nakonec to nedopadlo, ale to je jeden individuální případ, který je těžko paušalizovat. Já bych řekl, že když si zakládám firmu, je to vždycky o tom jít cestou řeknu jako nej, nejjednoduššího procesu, to znamená jít do banky, kde mi ten účet otevřou, můžu tam začít bankovat s nima a v momentě, kdy to financování potřebuju, tak bych si měl udělat, jako řeknu, tu analýzu znovu. No. to znamená, úplně bych to jako na sebe nevázal s tím, že 100 za dva roky budu potřebovat nějaký financování, protože za dva roky se může situace jako diametrálně změnit a třeba v té mojí bance to může být úplně bez problému já bych to na to nevázal vždycky bych se zajímal o to, jestli mě to vyhovuje to znamená, chodím na pobočku, potřebuju pobočku, je ta pobočka někde v blízkosti, nebo vůbec pobočku nepotřebuju, o té bance nechci ani, ani vědět jestli potřebuji financování hned ze začátku, to je jako často je takový trik, v podstatě zauvěrovat tu firmu hned na začátku, aby ona v podstatě pak nemohla z toho vycouvat. Jo? Takže já bych, bych vždycky řešil financování až na rozvoj a ne na, na ten samotný start té firmy. Jo? Mm. Vždycky bych byl jako velmi obezřetný na začátku se zadlužit, možná si pamatuješ jednu, když si to byla taková jako poučka, zadluž svoje kolegy a oni pak budou pracovat. Jo. Já si myslím, že v podnikání by mělo být víc o svobodě a o tom mít možnost ty věci měnit. To znamená, na začátku radši jít do beznákladového řešení, co nejméně co vydávat peněz, kde nemusím, a v momentě, kdy potřebuji financování. Mám už nějaký MVP, to znamená nějaký, nějaký minimum viable product, který už můžu dát na trh, už ho začínám škálovat nebo už začínám řešit věci, jak ten biznis jako zakcelerovat. Mm -hmm. Pak podle mě dává smysl začít řešit financování a udělat si to poptávkové řízení úplně od začátku, bez ohledu na to, jakou má banku. Ta stávající banka bude mít vždycky výhodu, protože administrativně nebudu chtít měnit účty, z druhé strany, v momentě, kdy mi dá o level 2 horší podmínky, než ostatní, jde o peníze, že jo? Tak, tak prostě si moji dodavatelé, odběratelé budou muset zvyknout na to, že mám jiný účet a, a prostě s tou, s tou bankou přejdu. No, není to úplně, není to úplně jednoduchý. <laughs> Takže, e, jsem rád, že jsme si to dneska trošku vysvětlili. Vysvětlili jsme nějaké základní pojmy. E, já si myslím, že pro ten, pro ten, úvod nám to asi stačí. No, obecně to téma firmního financování, a řízení firmních, e, firm, firmních peněz je strašně jako obsáhlé. Pokud vás bude zajímat opět nějaké konkrétní téma, jo, to znamená, že financování konkrétního projektu nebo něco z banku. Můžeme se bavit o směně peněz, o platebním styku, jak vybrat platební terminál, o nějakých třeba fintech řešeních a tak dále. Vím, že ty plánuješ nějaký akcelerátor firmního financování a podobně. Tak to všechno, když tak můžeme probrat třeba v dalších videích, takže určitě dolů pod komentář nám dejte vědět, co by vás od Oldy zajímalo a on mě slíbil, že si udělá čas, aby nám to vysvětlil. Oldo, já jsem moc rád, že jsi přišel. Díky moc a Děkuji budu za se těšit pozvání. zase příště. Díky. Ať se vám daří. Finančně. Ať se daří. Ahoj.